Krásný den, je 5. listopadu 2021 a já jsem přijel k panu léčitelovi, aby mě dodal energii a posílil moji imunitu. Hodně často chodím tady k tomuto stromu, nebo pokaždý chodím k tomuto stromu, který má přes 150 roků a stále rodí jablička, je to jabloň. A tady ještě vždycky dočerpávám další energii. Tento svět ovládly temné síly a začínají ovládat i lidi a já se tomu začínám tak trochu bránit. Tím, že si jdu nechat posílit vitalitu, abych byl odolný tomu všemu, co se v současné době děje. Tak se takhle vždycky opírám o tento strom a načerpávám další energii, abych to všechno překonal, protože je potřeba, aby někteří lidé se proti tomu postavili. No a já patřím mezi ně, takže se stavím proti tomu, co se v současné době děje a v žádném případě nepodléhnu a budu se tomu bránit. Někdo musí začít, ale je nás dost. Ale on přijde čas, kdy se to všechno dá do pořádku a kdy ti, co podlehli, ti potom poznají, že udělali chybu a budou se přidávat. Takže nás bude jako přibývat. Tak to je tak trošku k té dnešní době, co se dnes všechno děje. A já vždycky, když mě pan léčitel dodá tu energii, tak pak opravdu se cítím mnohem a mnohem líp a plním si svoje přání a svoje tužby. Mám radost ze života. Život mě baví, mám hodně plánů. Moje firma prosperuje a prosperovat bude se všemi těžkostmi, které mě v letošním roce provázely. Už jsem se s tím ze vším smířil, vyrovnal a teď v plném elánu budu pokračovat dál. Tak já jsem jenom chtěl říct nějakou takových pár vět a dodat vám trošku energie, které mám já, takže já rozdávám taky energii lidem, kteří navštěvují moje stránky a moje videa. Tak držte se a věřte, že bude líp. A někdy se potkáme a těším se na shledanou s vámi teď už v příštím roce, protože je podzim. Takže v příštím roce na jaře na shledanou.